lidi, já jsem Sminix, je to i Fred Kapus, já vás vítám na český lednice. Česká Anička trochu umírala, tak jdeme oživit. Natočíme Pokémon Trading. A my rovnou můžeme jít na to. A lidi, já bych vás chtěl taky pozdravit, takže čus, čus, čus. Už to asi můžeš zpět otočit, ten stop. Jo, no, to je pravda. To bylo lepší. Tak já mám, každý mám připravenýho. Počkat, já tady mám jenom 5 karet, teda. Já tady mám svoje ETBčko, který jsem otevíral na mém kanále Croissant from Walmart, takže určitě se můžete podívat, padly mi tam dobrý karty a... Můžu já první ukázat, já jich mám jenom 5. Jo. Já, to je jedno, stejně lidi ví moje karty, vidí. No, ty si je v jednom videu přesně ukazoval. Jo, ale ne všechny, ale potom... 1, 2, 3, já to asi budu takhle dát na to ETBčko. Okay. 4 a teď tam je jedna z nejoblíbenějších, 5. A to asi od tebe nezískám, když je to promo z ETBčka. Ale můžeš ji získat, ale musíš se fakt jako snažit. Jo, takže pojď na to. OK. Tak já bych chtěl začít s kartou, která jsme už jednou vytradili, já ji vytradil s tebou a to je Arven. Já upřímně moc nechci toho Arvena zpátky. Aha, tak to není nic. Tak nám začneme jednou z nejhezčích karet, která je. Tak jako... A jsem takhle opřel to ETBčko. To je těžký, protože já... Nevíš, kolik stojí? Nevím, ale musíš načas ETBčko, jinak ji nezískáš. No právě, že jako já ti za to nechci dávat tady tu screen z toho paradoxu. Já nechci tady tu. Jo. Jako nechci, ale nechci, já nemám rád ty karty. Jako já bych chtěl tu GXO, ale GXO mám jediný, takže to taky moc jako... No tady nemám moc takovou cenu, co koupil. Jo, mám 2 eura. Tohle má koupení 500, takže 1000 korun. Jo, to stojí. Ale je to jako, lidi podívejte se na ten stav té karty, že je to ohlídek. No já, ale to stačí si dát pod knížku. Budeme brát třeba 500. Proč to máš jako obráceně v tom? Protože já nemám vystavený ty karty, aby to nešel prach. No to je za chytý. Vypadá velice dobře. Koukejte, ty obavy, aby ti to dal jeden teda a koukejte. To bych ti dal i obal z paradoxu. OK, ty jsou také hezký. Jo, to je Aha, ale to jsou jiný, to nejsou, to je hezký. to je to druhý ETBčko máte. A teda, hele, já nevím, jako co bych si to mohl dát, ale ta Ninetales EX. A řeknu, co ty Charizard. Tady. Je tady ten nahoře. Tak asi EXový Charizard tak má 2 eura. Aha. A právě si Charizarda, a my jsme se jednou tady bavili, a to už je trochu díl. Pust něho, teď toho Dimigova. To je moje jedna z těch nejoblíbenějších kart, co tady mám jako. Já bych se chtěl zbavit, no ne zbavit, ale karty, co bych jako chtěl vytradit, tady ta Falinska. To nechci, jo, to se mi nelíbí. A tenhle jsem malý. OK, a než ten to světlo. 30 euro. Ale teď, když je jako přímo v obalu, Ne, normálně. cena. Lidi takhle prodávají na té stránce Card Market. Aha, já bych třeba mám 20 a to mi furt přijde jako přestřel. A když já mám každý světlo, protože Je mega hezký. ten ze Xboxu nepadl. Nebo já bych ještě dal ty 2 karty, aby se mě víc tam vyplatilo. Ten Jolty, která hele jako... Nebo ne Jolty, jeho, protože já si něho. Nebo co bych ještě mohl jít? Je to offer, jo. A si tady viděl, ty jsou obyčejná IX, že jo? Jo. Jak máš to na Ninetales? 20 euro. Za mě to by bylo tak na stejno. Já to tam na Ninetales. Jako za to bych ti to dal jenom tak za Ninetales bych ti dal. A já bych to Charizarda třeba. Toho. No, to je těžký. Tak až jdeme na jinou kartu. Jo, tady tohle Zatím si to rozmýšlej, jo? Jo, já tak jako zkusím. A ještě bych to možná se podíval na Card Market. Tak já jdu na Mělskarádu. Ta je zlatá, ta bude mít hodně velkou cenu. Ona nemá cenu, ale je má šance, že ti padne. Kolik má cenu? Oni lidi moc nechtějí totiž, jim se nelíbí sledově. A cena? 8 až 10 euro, ale... Tak to mám za to docela dobrou oferku a myslím si, že i pro tebe je docela dobrá třeba jako... A je v ní 1 nebo 2 karty? 1. Tenhle Toxic Rogue. A máš ještě nějakou oferku? Mám tady taky zlatý karty. Já nechci tu kartu. Já se jí právě zbavit ty zlatý karty. Proč? Protože já se to líbí sledově, takže je Mně se právě že líbí zlatové. Jako pres. A podle mě by to vyšlo výhodně pro oba, když na to Gimigova. Že je to vyrovnaný. Máš tady u sebe mobil? Jo, Tak se můžeš podívat na Card Market, kolik stojí. na Card Marketu se můžeme podívat. Na Gimigov nebo tohle? Gimigol. OK, můžu se na podívat. A tenhle Like and Rock je taky pěkný. A ty myslíš, že máš nedrýk? Jo, ten potřebí vidíte, to má. A sledujte. Glombox, protože jak se jmenuje Glombox? Jmenuje se Glombux, ne. Ne, se jmenuje Glombox, protože Jo, nebo tak, no, to je jedno. Je to určitě taky odebírejte. A Dejlixe. Můžete se podívat, že mu padlo z jeho uvítačky. Otevíral ETBčko 150 a padlo mu asi nejdražší karta z téhle edice. Nebo to vám nejdražší, ale nejdražší. Stojí 2800 korun, takže podívejte se na jeho reakci. To je tenhle teď Charizard 150 jedničky. Jo, a podívejte se na jeho reakci, to bude. Jenom že to bude na výšku. A nebo Sminix, já bych ti za to možná dal toho Granta. Vezmeme Gradiver. My jsme tady mimo kameru. No, a to už je díl, takže se nás úplně změnila. Já jsem to podíval. Já jsem to viděla na to Gimigova. Game of Egg Hole. Jo. A já jsem, ale to podávou, aha. Jsem nevěděl. Ne, to je paradox. No, nevím, jak to zrovna. Aha, tak on má cenu 5 až 8 euro. Ale zase je to hezký art. Dal bys to? Já bych to dal. Ještě se podívej na toho Granta. No, nějaký nová Grant. Že já nemám trainery. A Jako to nemám rád, ale se tady ten Grant ani jako prostě nevím, jak neláká. takový divný, takže mi to prostě jako... Podívám se ještě na stav. No tak to je stejně jako to Pikachu. U jakýho? Nějaký Pikachu. To není... Jo, to je Pikachu, tak to je jedno. To je Pikachu and blablabla a tak dále. No to tam musí být. Jo, jako je blbý vycentrovaná, ten rok je úplně tenhle zase pustý. Ale Je ohla. musím podívat na to tvar. Jo, to je, já to vydám. Minix já to zabiju. Já To fakt ne, protože jako tady tam já jsem jí jenom dal do slívu, vypadal z toho ETBčky. Jenom do slívu a už nedával jsem do kapsy jako sídal. Já jsem přebral a už tam dám vždycky. Nebereš, jo? Ty tam bereš. Já bych to vzal asi. Protože tady tam sakra to je docela zlatá taky, ale
Když se podíváte na tohle, tak prostě vypadá víc draze a všechno. Ok, tak tomu klidně nech tam sleeve a mně stačí jenom tady ten, musíš mi dát tam paradox rift. Ne, já chci tenhle průhledný, takže ti dám ten paradox rift. No prostě mi ho chce, ani jsme se hodil. OK, ale... Okay. Dobře. OK, tak první trade. Tak my už asi máme, a to by mohla být dobrá miniatura, taková. Každá karta by byla na jedné straně. Jo, to potom udělám. Takže... OK, tak já už tu mám další nabídku. A to budeme tradit slabší kartu, jenom obyčejné EXO. No, hele, lidi. Mně je to úplně jedno, jako... 2 euro. EXO jako EXO, ale počkat. Teďkon s dovolením já se musím vzít průhledný sleeve tady, protože tam tady tyhle mě fakt nelákají, jako vypadá ta karta potom úplně nechutně v tom sleeveu. Že ten sleeve není průhledný, ten jako ta část, kde vidět ta karta, tak ono je to takový, jak bych to řekl, prostě takový tmavý, matný, nebo prostě, že ta karta vypadá úplně divně. Jako kdybyste si s ní vytřeli, asi víte co. Takže to dávám teda do tohohle z toho sleeveu. Už jsi si rozmyslel jinak toho Pikachu, nebo ještě potřebuješ čas? Já si myslím, že nepotřebuju čas, že to nechci. Ale nevím teda jako. Tak nemá to EXO, to ještě rozmyslíš dokonce. To EXO. Jako líbí se mi, ale počkat. Nejsou to škrábance, a opět se mi zase říct, že tam jsou škrábance. Lidi, předtím jsme mimo kameru jsme tradili a on mi tu kartu poškrábal. Tady tohle z toho. A teď si stěžuje, že jsem já poškrábal. Dobře, Smenixy, je tady tohle z toho můj barák a tě klidně můžu dát do sklepa. Ale sklep nemáš, ty barák, hezký barák. No hele, lidi, tady tu kartu jsme tradili mimo kameru, já jsem to Smenixovi dal za, nevím, teda, on mi dal tuhle kartu za už nevím, za toho. Arvena, za Arvena, jo. A lidi, koukejte, a ten jak Grant, jsem si nevšiml, v jakém stavu tady ten roh. A ten Grant už má větší hodnotu než ten Arven. To si nemyslím. Dobrý, takže tady tohle z toho mě docela náse. Máš, že jsi mě odměňoval. No, protože taky ty karty máš v kapse, lidi, Sminix určitě nedávejte si ho jako příklad, když on má jako karty. Příklad. No tak za co to EXO? Tohle už přesně řešit, dobrý. To je klasický. Tak asi EXO za EXO. No to je jasný, ale klasický EXO, ale... Co za to Charizarda? Tak to ani náhodou, Charizard je mega krásný. Určitě bych ti to mohl dát za Goldenga nebo za Iron Treda. Nebo jak se jmenuje. A ještě nějaká možnost, no? No to když tak budu, já bych chtěl třeba jeho, tady toho kraba. Klov. Art je mega hezký. Cyklizara ti nedám, to je promo. Ani nechci, to mám. Nebo ne, nemám přesně tady to, ale mám jenom tu jumbo kartu. Možná Magnezone. No a nad Magnezónem. Počkat, já se potřebuji podívat. Jako jasnou karty, všechny mají stejný stav. Prosím tě, už Lidi, je to Dragon karta, takže to bych mohl brát, ale mám nějakou jinou, nemám žádnou. Máš EXO a máš Včkovou aspoň. A Dragon máš jinou. Nemáš bojovou EXO. Jo, bojový už mám, takže za Klov bych ti to dal. OK. Ale ten sleeve si nechám Já už tady. tentokrát, jo. Já Takže... jsem vám vytáhl zase 2 karty. No to se stává. Ale lidi, Knedlík má takovej úplně, má nešikovný ruce, že on vlastně, když dává, on má 2x2 album a když dává takhle má kartu a dá tam druhou, tak on jí dá vlastně do tam té karty jakože takhle, do toho slívu a mě to úplně vždycky štve, já se chci podívat na jeho kartu, když něco třeba budeme tradit a najednou prostě vytáhnu obě dvě v sobě. Takže to mě strašně štve. Už no, Pikachu necháme nakonec. Tady se tě ptát pokažím. Wake and Rock. Ten je dobrý, ale... Mega hezký art za mě. Já mám tady taky takhle 3 karty s tímhle artem. Jo, a u něj se mi líbí, jak on má tady jiný zbarvení na těch hranách. No právě, že to tady mám tady u té Ninetales takový modrý, trkysový. Kolik stojí, nevíš? Jako asi ta zlatá karta. Abych si dal klidně za Toxic Rouka.
ten kolik stojí? Nevím. Má se taky jak ta zlatá, ale Můžu se podívat sám? Ale jakou cenu mají tyhle 2 zlatý energie? ta energie má asi... Ty energie. Jo, tam ta nahoře, ta Reversal, tak ona má asi 8 euro. Můžu se podívat Tak někde. podobně. A tahle ta psychická, ta má asi 5 euro. A bych to asi nebral za energii, jenom jsem se chtěl zeptat, kdyby měli větší, tak to beru. Ale nevím, jestli by to bral kapusta, ne pako. Pakosta, jo, ty jsi pako. A bral bys to za víc EXek? To já asi Více ne. kolik, podle tebe? Kdybych... 1. Tak jo, 1. já bych to... A za 2 karty bys to bral? Já moc nemám rád ty 2kartový trady. Abych chtěl toxickou kapus nějaký to EX jsou hlavnější. Jaký je nejhlavnější podle tebe? Tohle nebo tohle? Asi Iron Thread. OK, plus Iron. A myslíš, že ho máš 2krát? Už ne? Neměl jsem ani. Ani si ne... Jo, já ho měl 2krát. Já myslím, že ty... Ale nebo ještě tady mám Včka, pozor na to. A Vmaxka, V-starka, To VMAXu jsme taky vytradili, ne? to je od Dayrixe. Tomu Aha. taky můžete dát. Ne, já to vytradil z Dayry? Ne. A já měl... Tomu padla Dayrixovi. Aha, já z měl Crown úplně Zenith balíčku. stejný. Ty jsi měl tu fejkovou. Ne, měli tuhle pravou. Ne, ty jsi měl Mi padla. Z Powder Evolve. Nemá i verzi z Aha, to je Powder Evolve, ale... Spalda Evolve Vmaxka, jo. Sminik si... Jo. Tak to neřeš to lidi. VMAXko a plus nějaký to Včko, že mě to přijde takový málo. Ale- Jak jsou full artový. Ty jsi usral Ne. 2krát. Ty vole. Takže lidi, museli jsme tady větrat, protože Sminix asi to neudržel svoje plyny a tady si takhle z toho trošku... Jedovatou bombu Jo, vypustil. tady... No tak když se vrátíme tu tradu. No já už bych nic netradil, mně to přijde dost. Tak já bych šel poslední kartu. Tuhle. Nebo chceš to Pikachu za něco? Proč mi odpověděl? Já nevím, kolik stojí. To je mě taky jako tam ta karta, jako to zlato, oni mají tak všechny stejnou hodnotu. Pak ta EXO má menší teda. Ježiš, mám malou baterku, ale to je v pohodě. Za Toxicrouka. To je pramo tohle. Za Magnezone ne. Za Ninetales jako... Můžu vzít... Bral bych to za Ninetales. No, když má 20 euro, to je jasný, že by si to bral. Já jsem teď to ani nebral za tu zlatou kartu, když se tam blížil. Počkej. Takže já to tam dám. Ne, hele. Nevíš ani heslo. Vůbec ani co tam kapusta vymýšlí lidi, ale neřešte toho. Jaký máš heslo? Pak že ho víš. No, já jsem zapomněl, ty máš nějaký velký háky. Lidi, určitě, když to budete zkoušet se dostat do Sminixovou mobilu, tak to asi vlastně nepůjde, protože má to nejvíc velký háčky heslo na světě. Ninetales ovu. Jo, ten Pikachu je zajímá. Já nevím, co to ale myslím si, že jako to zlatá karta. Jej, to jsou ty nejstarší. To jsem na to vždycky podával. Řekni číslo. Pikachu. Číslo 27. Skolika. Tam není skolika. Když je to nová karta. Takový kapusta furt kouká na cenu karty. Můžu to já najít, já jsem s tou zkušenější. Jo, kapusta je prostě tak dlouho. Když v tom card marketu je tolik Pikachu. Já jsem číslo 27, a teď se nevím. Basic. Nějaká minitinka už, ale. Nepotřebuji minitinky. Ukaž to číslo. To je 0,27, tak co ti je? Jo, hej, tak Sminix je strašně zdrogovaný, ale
To je 0,20, on mi řekl, že je to 27, to je 0,27. To fakt jako, to mě úplně štve. Ten slib se jdu ukolit. Máš to? Aha, mám menší. Počkej. Měme 3 eura. Ne, tak hele. 3,20. Lidi, tenhle promo Pikachu má jenom 3 eura. Nemám větší, mě to tam mají špatně. Takže, Hej, ale taky by si neřekl 3 eura. nabídka Nemáš, jo? Toxic Rogue EX. Jako Ten má cenu. 5. Možná víc. Podívej se to. Seriózně to. Ne, teď už tam budeme hledat. To bude trvat. Ne, tam to. Tady na, a teď když stránce. Tady, Toxic Rogue EX. Jako co má magnezon? Ten Dyrixovi spadl, takže je takovej ohnutej trošku. A tak to je toxikrouka. A chci k tomu ten obal. Dobře. 2 obaly, ještě jeden z toho. Z Paradox Rift a jeden ten průhlednej. Sminix je nejnáročnější, ale v pohodě, já těch obalů mám hodně. No. Já si to otočím tu kartu. Prodělal jsem lidi, ale dobře. Je to mega hezká karta, jako mě by to za ten art stálo, upřímně. Já si teda otevřu moje ETBčko. Neříkej, že tobě to za ten art nestojí. Já si teda otevřu ETBčko a vykouzlím tady jeden Paradox Rift sleeve. Takže lidi takhle vypadají. Ještě nejsou oni otevřený. Já jsem Ty jsi ještě nepoužil. Ne. Já mám rád ty průhledný. Jo, že by si ani nepoužil. Takže lidi, dávám mu ten sleeve. Já si to rovnou vyměním místo toho mýho. No, tady té kartě. A ještě já bych si tam ty sleeve dal taky do toho. ETBčka. Ty jsi mi k tomu dal i teda tenhle? Ten další, stejný. No, tady máš ještě jeden. No, nepotřebuju. Tak lidi, mám tady 3 sleevy s 3 Pokémonama. So gay! Takže to se tady dropnu do toho. Takže takhle dopadne dnešní trade. Já jsem spokojený s 5 karet, mám teda 5 karet. Nedokážu říct, jestli jsem prodělal nebo vydělal. Já si myslím, že ne, protože ten Toxic Rogue je drahej docela. A je určitě vzácnější, protože to promo nic ne to. Tak lidi, tohle je pro dnešní video vše a doufám, že jste se užili Jo, a odhalení za 100 odběratelů na mém kanále. čau.